Dobré sobotní odpoledne, milé divačky a milí diváci, vítejte při sledování předposlední soutěže mistrovství Evropy v krasobruslení. Ve Stockholmu v hale Globen dnes probíhají volné jízdy žen. Právě teď se díváme na fragmenty z jízdy v této chvíli vedoucí Angeliky Kučvalské z Lotyšska. Máme za sebou první polovinu volných jízd a ukážeme vám také dvě jízdy právě z té první poloviny a celou druhou polovinu, ve které se bude rozhodovat o medailích. V té první polovině po 21. místě v krátkém programu nastoupila také Eliška Březinová a nakonec se jí ta jízda celkem podařila. Myslím, že s tím bude souhlasit i Kateřina Kamberská, kterou zdravím. Dobrý den. Dobrý den. A myslím, že s tím budete souhlasit i vy hned, jak tu jízdu uvidíte právě. Teď začíná náš záznam této jízdy. Hudební doprovod obstará filmová hudba. Film se jmenuje V českém znění Vikingové. Dvojitý axel, špatný úvod, pád. Ale ten axel byl docela energický, vysoký. Tak teď hlavně o tu energii nepřijít do dalších částí programu. Trojitý luc. Tak postupně se zlepšujeme. Trojitý Rydberger. Dvojitý tulup a dvojitý tulup. Trojitý tulup a dvojitý tulup po druhé. Trojitý Salchov, jednoduchý Rydberger a dvojitý Salchov. Dvojitý axel.
Michal Březina, bratr Elišky a tatínek se objali s radostí po tomhle výkonu. Před Eliškou Březinovou startovaly dvě bruslařky, obě o poznání zkušenější, Sonja Lafuenteová a především Elena Gerevanišvilová, a obě svou jízdu velmi pokazily. Byly to navíc jízdy odjeté s takovým neúplně zájmem, v mnohem pomalejším tempu. A Eliška Březinová vlastně obě své soupeřky předčila jak technikou, tak dokonce i tím projevem, což je pro ní dobrá známka. Zlepšuje se postupně, chce to ještě dál na tom pracovat, protože stále poráží celou řadu soupeřek technickými známkami, které jí to pak vrátí právě v té druhé sadě známek, a to je trošku škoda. Tady to bylo opravdu velmi vydařené vystoupení, které ji vystřelilo už teď víme hodně vysoko z té 21. příčky a vypadá to až někam do poloviny druhé desítky. Tady u toho úvodního axla to byla velká škoda, dopadla na napnutou nohu, jako kdyby vůbec nečekala, že toho axla může skočit. A ten její vývoj, zejména po, řekněme, psychické stránce nebo mentální dozrávání, je vidět i v tom, že vlastně udělala takovouhle velikou chybu před 4 lety, by odpadala nebo odskákala v jednoduchých celou jízdu, a ona vlastně od té doby už neudělala žádnou chybu. Když se dívám do zápisu, tak vlastně kromě prvních dvou skoků, tak získala za všechny prvky alespoň nějaké plusové ohodnocení. Zatočila dvě piruety na level 4, dala si pozor na kroky, to, co jsem v krátkém programu říkala, že ty kombinace těžkých obratů neudělala úplně přesně, jak měla, tak tady to provedla. Teď uvidíme jednu z nich. Zvrat, protizvrat, druhý zvrat, všechno na vnější hraně, to je jedno z těch klíčových kritérií pro level 3 v krokové sekvenci. Takže si myslím, že Eliška opravdu odvedla maximální výkon a byla to možná její životní volná jízda v tuhletu chvíli, tak jenom předat toho druhého dvojitého axla, případně kombinaci 3-3 do mistrovství světa, a myslím si, že pokud zajede čistý krátký program, tak se může i na to mistrovství světa velmi dobře umístit, tak konec konců je na to ještě čas na trénink. A tak je to vlastně docela smutné, že zatímco tanečníci se zlepšili, Petr Coufal s Pavlem Kaškou se zlepšili, tak bohužel jediný, od kterého jsme si nejvíc přáli, aby buď se udržel na tom, co předvedl v krátkém programu, anebo se ještě zlepšil, Michal, který útočil na tu medaili, tak tomu ta volná jízda utekla. Je to opravdu škoda, ale tak já myslím, že on to ví asi z nás všech nejlíp a asi ho to nejvíc mrzí ze všech zúčastněných i nezúčastněných. Ale já to chci vlastně zdůraznit právě z toho pohledu, že samozřejmě hlavně optikou Michala Březiny a jeho výsledku se hodnotí běžnou veřejností výsledek celé reprezentace na mistrovství Evropy, protože zkrátka Michal Březina je její jedničkou a nejvíc je vidět, ale právě by neměl ten jeho dílčí nezdar, páté místo na mistrovství Evropy, samozřejmě, když to není žádná ostuda, ale je to méně, než jsme od něj chtěli a než on sám především od sebe chtěl, tak nesmí zastínit to ostatní, a to byly opravdu výborné výkony, nadstandardní výkony ostatních reprezentantů. Pokračujeme jízdou, kterou se vlastně na průběžné první místo dostala Angelina Kučvalská z Lotyšska. Krasobruslařka, která nám předvádí na úvod trojitého flipa s trojitým tulupem. Kučvalské je teprve 16 let, je to mladičká krasobruslařka z Rigi. Trojitý luc. Dvojitý axel a trojitý tulup. Trojitý tulup.
hudba Nina Roty z filmu Romeo a Julie. Dvojitý Salchov, dvojitý Tulu a dvojitý Rickberger. Krokovou sekvenci Roxanino Tango z muzikálu Moulin Rouge. Trojitý Salchov. Dvojitý Axel. A velká radost Angeliny Kučvalské i její trenérky, Jekateriny Platonovové. Kučvalská přeskočila 100-bodovou hranici za volnou jízdu v součtu 150 bodů, více než 150 bodů je na průběžném prvním místě. Zatím jsme viděli 12 volných jízd a pouze 3 z nich byly bez pádu. Takže zatím se dost kazí, navíc je k tomu potřeba dodat, že ty dvě jízdy, které byly ve spádu, kromě téhle, vlastně nepatří mezi ty nejlepší. Takže zatím platí ta stará pravidlová zásada, pád není na překážku vítězství. Ale zrovna Angelina Kučvalská vede dokonce po úplně čisté jízdě a po životním výkonu. Tak v minulosti jsme mnohokrát viděli, že jim více než jeden pád nebyl na zábranu vítězství, takže ono to tak opravdu v těch pravidlech stojí. Ale fakt je ten, že většinou, pokud podává ta skupina, což v tomhle případě mluvíme tedy o dívkách, dobré výkony v jedné části soutěže a jeli krátké programy, obecně dá se říct velmi dobře a s minimem chyb, tak potom už ty volné jízdy, zejména jeli mezi tím ten den volna, tak potom ty volné jízdy už tak dobré nebývají a je docela zvláštní, že ten den volna svým způsobem jakoby v té koncentraci ublíží, než aby jim pomohl, protože většinou jsou závodníci obecně zvyklí jet vlastně krátký program volnou jízdu hnedka za sebou a ten den volna jakoby zrelaxovali a pak se už nedokázali dostat do znovu takové té závodní mentální pohody nebo nevím, jak se to jinak vysvětlit, ale tohle to je trend, který je poměrně pravidelně vidět v těch krasobruslařských soutěžích. Je třeba dodat, že většina z těch krasobruslařek, které jsme zatím viděli, tak ta ještě patří do té skupiny, které také povětšinou kazily krátký program, že ty bezchybné závodnice, kterých bylo opravdu hodně, napočítali jsme jich opravdu všech těch 12 z té lepší poloviny volných jíst, ty teprve uvidíme, ale jestli je nakazí tenhle virus pádů, to nám teprve odhalí budoucnost. Takže průběžné pořadí v tuhle chvilku vede
právě Angelina Kučvalská o 5 bodů před francouzskou Lauren Lecavalierovou. Na třetí místo se dostala Natalie Valencírlová a na čtvrté příčce je Eliška Březinová. My už dál neuvidíme 12, ale jenom 11 krasobruslařek. Jedno jméno nám bude ve startovní listině chybět, nebo spíš na ledě, ve startovní listině zůstává, ale na ledě se neukáže. No a je to ta největší smolařka posledních let. Kyra Korpiová zase nebude závodit. Tentokrát žaludeční viróza, nebo střevní viróza a horečka zabránili Fince v tom, aby mohla nastoupit, aby se mohla připravit na volnou jízdu. Odstupuje z pozice, která pro ní byla velice slibná, ze čtvrtého místa po krátkém programu s šancí na medaili. Ta má opravdu pech. Já se trošku obávám, že Kyra je už takovým způsobem trápená všemi možnými zdravotními okolnostmi, že pro ní bude čím dál tím těžší vlastně se vracet a vracet, protože to tělo stárne i v případě, že netrénuje. A potom každá maličkost ho nějakým způsobem takhle oslabí a bude to pro ní hrozně těžké. Já teda upřímně doufám, že třeba na mistrovství světa bude v pořádku a bude to moc odjet, protože je to závodnice, která určitě obohacuje celý sport náš a opravdu mezi těmi dívkami je to ten člověk, na kterého se čeká, co předvede a jak pojede, tak moc držím Kyře palce. Z toho plyne, že tedy pojede dál už jenom 11 bruslařek. Eliška Březinová je průběžně čtvrtá, spočtěte si to sami, nejhůř 15. místo, nejhůř vyrovnané její nejlepší umístění a ještě jsou tu bruslařky, které buď nemají tolik zkušeností, anebo se kterými my máme zkušenosti, že to někdy bývá problematické u nich. Nepřejeme nikomu nic špatného, ale přece jenom o něco víc dobrého přejeme Elišce. Arménka Anastasia Galustianová, jedno z překvapení krátkého programu, 12. příčka po velmi dobrém výkonu, i když ne 100% čistém, ale bez hrubé chyby. Skočila navíc dvě nejtěžší skokové možnosti, trojitý flip, dokonce v kombinaci s trojitým tulupem a trojitého luce. Hudba z komedie Hon na myš pro teprve 15-letou Galustianovou roztomilá volba. Nic vážného. Trojitý flip a trojitý tulup. Trojitý tulup tentokrát také s mírným zaváháním, jako v krátkém programu. Trojitý Nürburgr. Trojitý flip.
trojitý Salchov, dvojitý Tulup a dvojitý Rydberger. Bojuje o každý bodíček. Jednoduchý axel. Jednoduchý axel a dvojitý tulup. Pěkně se na nás zamračila za ty dva jednoduché axly v závěru. Ale na druhou stranu tedy klobouk dolů před tím, co předvedla. Dáme tu čtvrtou čistou jízdu bez pádu a vlastně opravdu bez chyby. Droboulinka, zaváhání v úvodu, jednoduché axly, budiš, ale odskákáno, odježděno a přesto je to Anastasie líto a to bude někde... No, možná 12., 13., uvidíme třeba i výš. Já si myslím kolem té poloviny startovního pole určitě. A já trošku bych řekla, že ty dva jednoduché axly bych považovala za poměrně velkou chybu na šampionátu u závodnice jejího kalibru, protože bylo evidentní, že to už jsou docházející síly. Na druhou stranu je to opravdu škoda, protože, jak jsem říkala, v průběhu jízdy ona tam bojovala o každý ten bod nebo desetinku i ten dvojitý Rydberger přinese 1,5 bodu, takže potom zase dalších 1,5 ztratit na každém tom jednotlivém jednoduchém axlu, tak to je škoda. A ještě potom tady koukám, že moji kolegové v technickém sboru dělali to, co jsem čekala v té poslední piruetě. Tam jí to bude stát hodně, protože ona vlastně neudělala vůbec nízkou pozici, takže chybí jedna základní pozice a ještě k tomu vlastně a neprovedla všechny ty charakteristiky nebo ty featury, jak my říkáme krásně česky, tak z toho je vlastně jenom level 2 a to, že ta pirueta nemá vlastně všechny tři základní polohy, tak znamená, že vycházíme opravdu ze 70% hodnoty té piruety, takže má-li 3,5 bodu v té základní hodnotě, tak ona tady se připravila o minimálně 1,5 bodu, což je víc než vlastně v těch jednoduchých axlech. Tak to jsou takové paradoxy toho dnešního systému. Na druhou stranu je potřeba říct, že pokud ta pirueta trvá třeba 20 vteřin, což ty kombinované trvají, tak je to daleko náročnější prvek než skok v dnešní době. ...97,5 bodů je její letošní maximum. Galostaňová pochází z Moskvy. Ale reprezentuje Arménii a přinese jí průběžné čtvrté místo, zařazuje se těsně před Elišku Březinovou. Co by která krasobruslařka dala za to, aby začala svoji evropskou kariéru na nějakém 13. místě nejhůř? Ale Galustyanová ne, ta to nebere. Měli asi jinou ambici. Maja Berenice Mejteová z Francie, to se dostáváme někam trochu jinam. 7. místo po krátkém programu a to bylo mírně málo pro Mejteovou. Ona chtěla do té poslední rozjížďky, ale nemá k ní daleko. Co do toho bodového rozdílu, ale samozřejmě právě ten rozdíl mezi dvěma rozjížďkami může nakonec hrát větší roli.
skladba skupiny Woodkid. Na úvod dvojitý axel. A pád po trojitém lucu. Trojitý flip. Trojitý salchov a trojitý tulup. Dvojitý axel a trojitý tulup. Dvojitý Rydberger. Trojitý salchov. Maja Berenice Mejtajová už nám také vyrostla výraznou osobnost, která si umí podmanit led. Nicméně zrovna dnes jí toho tak úplně nešlo. Viděli jsme ten její krátký program, který nás okouzil s tím gospelovým doprovodem. Já myslím, že asi i tady to byla společná volba trenérky s Maje. Ona má hudbu velice ráda, ona hraje na housle, tancuje ráda. Takže k hudbě má vztah, ale nevím, jestli tohle byl její nápad, nebo naopak tedy ze strany trenérky, ale někdo měl říct, to nebude ono, protože ta hudba není taková, která by vtáhla úplně diváka. To je určitě pravda, navíc si myslím, že kdyby ještě ta jízda byla perfektně provedená, tak to zase bude působit trošku jinak. Ono to bylo celé rozpačité.
Všechny dopady byly hodně zastavené. Ten pád u toho prvního trojitého Lucaji určitě strašně moc vyvedl z konceptu, protože to byl taková typická chyba, kdy člověk chce jet zodpovědně, nesmím nic kazit, a v tom nesmím nic kazit je to ten můj oblíbený skok na lyžích. Prostě pokud si před tou odrazovou hranou to rozmyslím, abych se raději neodrazil moc a odrazím se málo, tak to skončí daleko větším průšvihem, než když to zkusím naplno. Tady jsme viděli dopad z toho trojitého tulupa v tom detailu. Myslím si, že bude uznaný jako v pořádku, byl úplně na hraně, ale zas to musím zopakovat, úhel té kamery hraje velkou roli. Takže už to máme potvrzené, tak dokonce není, opravdu je ponížený, tak to si myslím, že je vlastně asi možná poprvé v téhleté soutěži. Ne, už se ponižovalo dost. Ale na začátku někde. V těch prvních skupinách. Elena Gerivanišviliová tam dostala několik tak zobáčků. Tak Jelena je tím poměrně pověstná. Ta myslím, že hodně tratila nebo vydělávala na tom starém systému a tratí teďko v tom ISU systému, protože jí nejsou uznávány ty nedotočené skoky. Ale celkově si myslím, že ten výkon byl velmi rozpačitý u May a i ona to určitě tak pociťuje. Bylo to vidět i ve výrazu tváře už ke konci té jízdy. V krokové sekvenci. Tam několikrát mírně zaškobrtla a tak pokukovala po rozhodčích, jestli si toho všimli nebo ne. Pokud se vám zdá, že je hodně pádů, já jsem tak přemýšlel, k čemu to přirovnat. A napadlo mě třeba, představte si penaltový rozstřel ve fotbale. Tam to také vypadá, že každý musí tu penaltu proměnit. A kolik těch penalt je neproměněných? A tady jsme na ledě. Krasobruslař má před sebou vlastně 8 penalt, 8 skokových prvků. Má v nohách také ten těžký program a také každá drobná chyba se projeví. Stejně jako v té penaltě se ta drobná chyba projeví, tak tady se projeví také. A v tom zápase by také málo který fotbalista v tou vypjatou chvíli všech těch 8 penalt 100% proměnil. Je to i o té psychice, protože na penaltu musíte vždycky poslat toho, kdo na ní má, nejen fotbalově nebo hokejově, ale i tou psychikou. Musí být přesvědčený o tom, že tu penaltu dá. Pokud bude čekat do poslední chvíle, tak on ho ten brankář někde vyhmátne. Niko Hrajíčová, uvidíme, jakou ona má psychiku. Vypadalo to, že se hodně po téhle stránce vylepšila. Trojitý Luc a dvojitý Rydberger na úvod. Ne, dvojitý tulup, ano. Trojitý tulup. Hudba z filmu Anna Karenina. Dvojitý Rydberger. Trojitý Luc.
pád po trojitém Rindbergeru. Dvojitý Jaxo, dvojitý Tulup a dvojitý Rindberger. Ale. Dvojitý Axel. Byl tam jeden pád, ale myslím, že i Nico Rajčová nakonec bude po tomhle mistrovství Evropy spokojená, protože to vypadá předběžně, že by se měla vejít do první desítky. A to je pro ní bezesporu úspěch. Přesto si myslím, že úplně spokojeni nebudou, protože ona určitě měla, řekněme, na lepší než první desítku. Já nechci říct třeba první pětku, ale myslím si, že to 6., 7. místo s čistými programy bylo určitě v jejich silách a hlavně to byl asi nejhorší výkon dosavadní její v sezóně. Rajčová vyhrála mistrovství republiky. Tam dosáhla 156 bodů. V součtu její mezinárodní maximum je ze zlaté piruety skoro 160. Tady zradil především Rindberger. Ten nezdar nebo to zavráhorání v choreografické sekvenci nakonec bude spíš takovou úsměvnou příhodou z tohohle mistrovství, která se bude moci vyprávět. Ono je to ten moment, kdy se závodník příliš zaposlouchá do hudby, příliš se jakoby nechá unést, tak tam potom samozřejmě může k tomu dojít. Konec konců případů Matěje Nováka máme tady bohatých i u nás. Otec Rajč s Igorem Krokavcem také vlastně stejně jako u Březinu tatínek se hodně podílí na přípravě Nicole. Já jsem doufala, že tenhle ten pád neuvidíme, protože ten opravdu nebyl vůbec hezký. Trošku to vypadalo, že si musela docela i natlouct. Ale vypadalo, nakonec to dopadlo dobře, nevzala hlavou o led. Já jsem tam trošku měla strach, že vzala i bradou o led. Tak, ale každopádně je na ní vidět, že jezdí s chutí a s takovou tou zámořskou lehkostí, řekněme, prostě přibližují se naštěstí ty dívky z Evropy směrem do toho zámoří a ona chce mít vrchol své sezóny na mistrovství světa juniorů, což si myslím, že kdyby tady předvedla ten úplně nejlepší výkon, tak by asi úplně nedávalo naději na stejně dobrý výkon na tom juniorském světě. Nicole Rajčová, ona ne, že se přibližuje těm americkým výkonům, ona v podstatě je Američanka. Ona žije v Americe a to prostředí na ní zjevně tedy zanechalo stopy, které ani většina těch importovaných Evropanek nebo Evropanů do Ameriky prostě do sebe nevstřebá. A to je potřeba v tom prostředí žít. 4. místo. Tak to ještě s tou první desítkou není jasné. Uvidíme. Třeba teď, co předvede Nicole Schottová. Nová německá šampionka. Volnou jízdu pojede znovu na Romea Julie od Nina Roty. Letos asi vítězná hudba co do
četnosti použití. A jen tak mimochodem můžete si všimnout, že ve volných jízdách žen naprostá menšina, nebo spíš naprosté výjimky v případě volby zpívané hudby. Ani v tomhle případě. Trojitý flip s výpadem. Tady máme tu výjimku. Trojitý tulup s jednoduchým Rydbergerem nebo Eulerem a trojitým Salchovem. Dvojitý axel na začátku druhé poloviny volné jízdy. Rydberger. Šotové chybí rychlost. Trojitý Salchov a dvojitý Tulus. Dvojitý Axel. Trojitý tulup a dvojitý tulup. Dnes nás občas reakce bruslařek překvapí na ledě. Někde čekáme spíš nespokojenost a přijde spokojenost a někde je to právě naopak. Nicole Šotová možná byla spokojená za to, že v závěru skočila kombinaci. Zajímavé na téhle jízdě je, že 5 z jejich skokových prvků je až v druhé polovině jízdy, za což je jejich hodnota o 10% vyšší. Ona potřebuje nahradit toho chybějícího trojitého Luca. Takže vlastně na úvod trojitý flip a potom už vlastně tulupy Salchovy a
nebo ty, řekněme, jednodušší trojité skoky, takže vlastně se to pokouší nahradit aspoň tím, že má šikovně složenou jízdu, což jim slouží ke cti, bych řekla jednoznačně. Lyrická jízda s lyrickým doprovodem, ale lyrický nemusí vždy znamenat pomalý. Tady to bohužel také bylo tímhle směrem vedené. Druhá sada známek i právě proto nebude tak vysoká, jak by mohla být. Docela by mě zajímalo, jak teplo je v hale, protože spousta těch dívek vypadá jako, že ke konci jízdy už opravdu nemůže. A to nebývá úplně obvyklé v posledních letech, tím myslím třeba posledních 15 let. Dříve samozřejmě byl takový kolorit, že každý dojel jízdu, předklonil se a 2 minuty jezdil po ledě a vydýchával. Tak to už dneska vůbec tak samozřejmě není. Ale opravdu drtivá většina z nich už na konci té jízdy nemůže a velmi často důvodem bývá velká nebo vysoká teplota v hale, kde se závodníkům potom už špatně dýchá. Takže to tak mě napadlo, když sleduji vlastně jednu po druhé, jak na konci už neskáčou to, co by vlastně skákat měli. A tahle ta jízda na mě celkově působila spíš jako odježděná, než od krasobruslená, nebo jenom odbruslená, to kraso mi tam trošičku chybělo. Na druhou stranu ta její spokojenost opravdu pramení z toho, že vlastně neudělala žádnou zásadní chybu. Ona skočila všechno, co měla naplánováno, a tak vlastně nemá důvod být nespokojená. Možná až se objeví známky, tak teprve jí dojde nebo bude schopná analyzovat, v čem ten problém těch nižších známek třeba za tu druhou v té druhé sadě bude. Ano, po technické stránce ona sice udělala drobnou úpravu, původně to vlastně měla být na úvod kombinace s trojitým flipem a na konci dvojitý flip. Takhle byla na konci kombinace trojitého tulupa s dvojitým tulupem, ale právě díky tomu bonusu, tak víceméně ty body za techniku budou v podstatě stejné s tím, co původně plánovali. 153,63, výrazný osobní rekord ve volné jízdě, o 10 bodů se zlepšila. Rostislav Sinicin s Michalem Hutem mohou být spokojení. Třetí místo teď, nejhůř, 11. příčka. A teď se podíváme na Švýcarku Evelyn Brunerovou, která v krátkém programu zajela opravdu velmi dobře, vešla se do první desítky a po dlouhé době od konce kariéry Sáry Majerové, to byla švýcarská závodnice, která znovu udělala těm slavným jménům švýcarské ženské krasobruslařské školy čest. Tak to je nepříjemné, něco s hudbou, která ne a ne začít znít. Měla by to být skladba Duke's Place od Ellie Fitzgeraldové. Je to docela zvláštní, protože požadavky ISU jsou takové, že vlastně všechny hudby, jakmile se přivezou na šampionát, to znamená, ten závodník se prezentuje, protože při prezentaci odevzdávají hudby, tak musí do 2 hodin být přehraná do počítače, musí být zálohovaná. To znamená, minimálně na 2 místech musí být uložená v počítačích. A když vlastně v dnešní době, kdy je všechno propojené přes Wi-Fi, tak i pokud si ti, co obsluhují hudbu, nemohou sahnout na ten jeden disk pro tu hudbu, tak si mohou sahnout na ten druhý. Nám se to v Ostravě občas taky stane. A vlastně ti naši kolegové od hudby prostě si sahnou na ten zálohový počítač a nikdo nic nepozná. Protože tohle to se vždycky může nějak stát. Dobře to dopadlo. Evelyn Brunerová se rozjíždí směrem ke své první kombinaci. Trojitý luc a dvojitý tulup.
Katie Salchow, Euler a dvojitý flip. Take me down to Duke's Place. Wildest box in town is Duke's Place. Love that piano sound in Duke's Place. Projekt Rydberger a dvojitý titulu. Pát po trojitém Rydbergeru. Dvojitý Axel. Jednoduchý Salchow. A dvojitý jak se. Tam začala hrát další hudba. No, každopádně nevím, jestli to hrálo nějakou roli, to zdržení na začátku, spíš bych řekl, že asi ne. Ale po tom nadějném krátkém programu bohužel Evelyn Brunnerová nenavázala volnou jízdou. Před 4 dny oslavila 19. narozeniny, nevypadá na to. Spíš působila, jakože patří do té skupinky těch 16-letých a 15-letých krasobruslařek, jako byly Kučvalská, jako byly Galustianová. A navíc na ně nestačila výkonem. No to určitě ne. Navíc já se tady přiznám, že už jakoby delší dobu v průběhu přenosu přemýšlím o tom, proč slyšíme jenom takové ty tragické a lyrické a dramatické hudby. A teď tady nastoupí závodnice v naprosto klasických šatech s hudbou, která konečně není tedy smutná, abych tak řekla. Ale popravdě řečeno, asi by bylo úplně jedno, jakou hudbu bychom ji pustili, protože musím říct, že tahle ta jízda mě se
vlastně vůbec nelíbila, protože s tou hudbou neměla absolutně nic společného. Tam nebyla ani choreografie udělaná pro tu hudbu. To není jenom o nějaké interpretaci, jestli ona tu hudbu tak cítí, slyší, nebo se jí zrovna dneska nevedou skoky. Tady vidíme hodně nedotočeného toho trojitého Rydbergera. Ten bude určitě dolů. To ale ani choreograficky vlastně ta jízda nebyla sestavená, takže já jsem strašně zvědavá na tu druhou sadu známek, protože čistě teoreticky podle pravidel by všechny ty známky za interpretaci, předvedení i choreografii měly být výrazně nižší než u těch ostatních dívek, které sice jeli, řekněme, na ty melancholické hudby, ale nějakým způsobem je interpretovaly a ta skladba té jízdy tomu nějak odpovídala. Tady si myslím, že s tou hudbou nekorelovalo vůbec nic. No, zdá se, že ty známky nakonec nebudou tak špatné. To určitě ne, protože jede v předposlední rozjížce, to tak prostě je. Vyběhla v rozjížce s Eliškou Březinovou, bude mít minimálně, si myslím, obod méně než takhle v téhleté rozjížce. Jen tak pro srovnání, Eliška Březinová dostala v té druhé sadě známek 44 bodů, Nikol Rajíčová 48 a Brunerová 47,5. Obrázek si uděláme každý sám. Byla to devátá nejlepší volná jízda, ale ten rozdíl činí první sada známek v tomhle případě a průběžné osmé místo, takže v celkovém hodnocení se Brunerová řadí o 9/10 bodu před Elišku Březinovou a ta teď může být tedy tou nejvíc nahněvanou na rozhodčí, že to viděli tak, jak to viděli. Roberta Rodegierová z Itálie. Průběžné pořadí vede Francouzka Mejteová před Kučvalskou a Němkou Šotovou. Pořadí se nám docela promíchává. Teď 24letá Roberta Rodegierová. Hudba z muzikálu Evita Andrew Lloyda Webera. Katie Lutz. Trojitý flip. Trojitý tulup a v sekvenci dvojitý axel. True.
Trojitý tulup s dvojitým tulupem. Trojitý Rindberger. Dvojitý Axel. Trojitý Salchov. První nezdar v téhle jízdě. Po vystoupení Eveliny Brunnerové tohle byl balzám na duši. Právě z té umělecké stránky. Všechno se povedlo celkem i odskákat až v samotném závěru, kdy asi čím dál víc se blížil ten konec a čím dál víc to byla pořád dobrá a lepší jízda, tak si to nechtěla pokazit, až tedy si to trošku pokazila tím Salchovem a pak si to nechtěla pokazit v závěrečných piruetách obou dvou. A skoro bych řekl, jak v jiných jízdách vidíme krasobruslařky zpočátku soustředěné, zamračené a potom roztají, tak tady to bylo spíš trošku naopak, jako kdyby se nejvíc bála těch závěrečných piruet, ale dohromady ta jízda byla jednou z těch nejlepších v téhle předposlední rozjížďce. To zcela určitě. Bylo to takové vyrovnané po té sportovní i umělecké stránce. Byla to jízda, na kterou se dobře koukalo. Člověk si neříkal, ať už to skončí, nebo pro boha, co to tam dělá. Ona je velmi půvabná krasobruslařka, je dobře oblečená, což taky úplně o všech nemůžeme říct, že ten kostým je vhodně zvolený. Takže si myslím, že to byl takový hezký, kompletní, ucelený zážitek. A my jsme tam viděli radost Franky Bianconi, její trenérky, vlastně jedné z nejlepších italských trenérek, a myslím si, že pro Franku tohleto mistrovství je jedno z těch jakoby nejlepších, protože přijela s novým párem, Roberta dlouho byla vlastně ten třetí kůň vzadu, tady neudělala rozhodně žádnou ostudu, taky je to závodnice, které Franka nikdy nevěděla, jak zajede, takže vlastně vyrovnaný výkon v krátkém programu i ve volné jízdě, tak já myslím, že Roberta svoji šanci využila, abych tak řekla, při jaksi absenci Karolíny Kostner v letošní sezóně. Rodegerová nám uzavírá předposlední rozjížďku. Už nám zbyde pouze posledních 5 jízd. 5 adeptek na medaile z pouhých dvou zemí. Bude ten závěr takový trošičku jednotvárnější. 2 Švédky a 3 Rusky. Protože Kira Korpiová, pokud jste dorazili později a nevíte to, bohužel volnou jízdu se zdravotních důvodů nepojede. Rodegerová teď 3. A bude nejhůř 8. Poprvé v životě se dostane do top 10. Do nejlepší 10 mistrovství Evropy. Tak ještě se podíváme na průběžné pořadí, které tady nadále vede francouzská Mae Berenice-Meitejová. Rodegerová si výrazně polepší oproti krátkému programu, ve kterém byla až 11. Mezi ní se ale ještě vejde i Angelina Kučvalská, pro kterou to bude veliký úspěch. V první desítce bude ještě i Lorraine Lecavalierová, 2 francouzky v top 10. Eliška Březinová, 10. nejhůř 15.
Takže také velice dobrý výsledek. No a my teď živě do Stockholmu zdravíme Michala Březinu, který by měl být na telefonu. Doufám, že spojení je v pořádku. Dobrý den. Dobrý den. A první otázka bude směřovat přímo na Elišku. Vy jste samozřejmě sledoval její jízdu, byl jste ve Stockholmu v hale přímo u mantinelu. Tak jaký byl váš dojem z jejího vystoupení a jaká je radost v rodinném týmu aktuálně teď z toho 15. místa? Tak já si myslím, že Eliška je určitě spokojená hlavně s tím, jak zajela, protože pro mě bylo nejhorší prostě v tom prvním momentu, kdy spadla ten první skok, tak jsem měl hrozně velký strach, že se tam ještě něco pokazí, ale strašně mě překvapila. Jsem hrozně rád, že prostě zajela po tom pádu čistou jízdu. No a dál už se budeme věnovat vašemu vlastnímu vystoupení. Zatímco musíme ještě představit korunní princeznu Viktorii, na kterou se teď díváme, která mimochodem zahajovala celý šampionát. Přišla se podívat na vyvrcholení mistrovství. Ale tedy vaše volná jízda, vaše páté místo, jaké je dnes s odstupem nějakých 18 hodin? Tak samozřejmě páté místo je na Evropě pořád, si myslím, pěkný výsledek. Byla to škoda, protože jsem ten závod byl připravený a věděl jsem, co můžu dokázat, když zajedu normální jízdu, ale bohužel včera nebyl asi můj den, nebyl jsem úplně svůj v té volné a padlo to, jak to dopadlo. No. Nakonec jste těsně prohrál i čtvrté místo, ale hraje tohle pro vás vůbec nějakou roli? Tak v ten moment, jak jsem zajel, mě bylo, nechci říct jedno, ale v ten moment, jak jsem zajel, si myslím, že to lepší být ani nemohlo. Jako tam těch chyb včera bylo moc. Byly tam hlavně zbytečné chyby, které tam být nemůžou a na kterých vím, že prostě musím zapracovat a musím na nich dělat v tréninku, aby se nestávaly, ale kdyby tam ty chyby nebyly, tak by to asi vypadalo jinak, no, ale bohužel včera to nevyšlo. Oba ty čtverné Salchově končily pádem mírně nedotočené. Byla to stejná chyba, nebo každá ta chyba byla v něčem jiném? Ty chyby v těch Salchovech byly, dá se říct, skoro stejný, ale největší chyba byla v tom, že jsem prostě před tím Salchovem, před obouma přemýšlel nad tím, kde musím mít ruce a jak se musím postavit, abych toho Salchova skočil. To, abych prostě jel tak jako v krátkém programu, kde jsem se prostě rozjel, skočil a vyjel a nepřemýšlel jsem nad tím. No. Tam včera to byl problém v tom, že jsem až moc chtěl, asi jsem byl přemotivovaný tím, že jsem viděl vlastně, jak zajel ten poslední závodník a chtěl jsem asi moc. No. Musím najít takový to místo v tom, kde chci a jak to musí vypadat. A prostě musím se soustředit na tu svoji jízdu a zajet tak, jako jezdím normálně. No. Z mistrovství Evropy tedy nakonec ve vaší sbírce zůstane jenom bronzová medaile za krátký program. Schováte ji někam se zlobou, že z toho byla jenom tahle malá bronzová, nebo bude mít čestné místo mezi vašimi trofejemi? Tak určitě se zlobou ne. Ten krátký program si myslím byl docela dobrý. Zajel jsem slušně. Dám si tu medaili tam, kde mám ty ostatní a budu se snažit, aby přibývaly nejenom ty malý, ale i ty velký. Ne? Co vás teď čeká před mistrovstvím světa? Budete trávit celou přípravu v Oberstdorfu nebo stihnete mezi tím třeba i krátkou návštěvu doma? Doma návštěvu asi nestihnu. Možná před jedním závodem jedu závod ve Vídni ještě na konci února. Před mistrovstvím světa, takže se možná doma zastavím, ale jinak ta příprava bude v podstatě tak jako před mistrovstvím Evropy v Oberstdorfu. Mistrovství Evropy pro vás nicméně ještě nekončí. Už máte potvrzenou účast na exhibici. Už víte také, co budete bruslit a chcete třeba prozradit divákům, nebo to naopak pro ně chcete nechat jako tajemství? No, tak ono to moc velký tajemství není. Já mám pro tento rok nachystanou jenom jednu exhibici,
kterou jsem jel jak v Rusku, tak vlastně na exhibicích v Kubersdorfu a tu stejnou pojedu v podstatě tady, no. Takže myslím si, že to žádný překvapení pro ty, co sledujou bruslení, to určitě žádný překvapení nebude. Ale takových není mnoho, takže na co se mají těšit ti ostatní? Bude to komické, bude to vážné, bude to elegantní? Jaké to bude? Myslím si, že to určitě bude elegantní a doufám, že se to lidem bude líbit. No. O tom jsem naprosto přesvědčen. A co třeba vy a ostatní exhibiční vystoupení? Budete sledovat a těšíte se na někoho konkrétního, na to, co pro změnu letos připraví? Tak já nevím, jaký číslo si nachystal Chavi letos, ještě jsem ho neviděl jet z exhibici, takže nevím, co má Chavi nachystanýho, ale doufám, že to bude někdo, kdo bude mít takový zábavný číslo. Uvidíme, no, necháme se překvapit. Ledová plocha se pomalu vyprazňuje, za chviličku budeme pokračovat, ale poslední otázka, co atmosféra v hale Gluben? Dnes je úplně plno, ale na muže to takové nebylo. Jaké je to závodě v té obrovské hale? Je to určitě úplně něco jiného, než na co jste zvyklý z jiných závodů. Přece jenom je to hala, kde je kapacita nějak, myslím, 12 nebo 13 tisíc lidí. To myslím je na Evropě poprvé takováhle obrovská hala, navíc ta architektura je úplně jedinečná, takže mně se tady závodilo dobře, ale až na ten můj program se mě tady líbilo. No. Tak si užijte ještě závěrečnou exhibici, děkujeme aspoň za ten malý bronz krátkého programu a přejeme hodně zdaru, hodně zdraví na přípravu na mistrovství světa. Děkuju. Nasledanou. Nasledanou. A právě se začíná pták ohnivák Anny Pogorilé. Anna Pogorilá, třetí po krátkém programu. Trojitý luc. A trojitý tulup. Nádherná kombinace. Trojitý Rydberger, Euler a Salchov. Trojitý flip s malou chybou. A trojitý luc s podobnou. Dvojitý axel. Dvojitý axel.
Trojitý Rydberger s dvojitým tulupem. Velmi suverénně začalo vystoupení Anny Pogorilé, ale pak se ta jistota trochu vytratila. A protože nás čekají další dvě Rusky, které jsou opravdovými hvězdami letošní evropské sezony, tak Pogorilá na jejich příčky bude útočit hodně obtížně. Dokonce už jsem po té první polovině chtěl slibovat jistou medaili, a i to radši ještě na chvíli odložím. Je to opravdu otázka, protože ta volna, která začala opravdu impozantně, tak se vlastně trošku jakoby rozplyzla do, nechci říct ničeho, to by nebylo dobře, ale do té předchozí rozjížďky jakoby. Prostě těch chyb tam bylo příliš mnoho, ztratila trošku dynamiku, tak mi to přišlo, jakoby sama nevěřila tomu, že se jí nedaří tak, jak předpokládala. A malinko, jako ne, že by došel dech, ale opravdu ztratila takovou razanci. Tady perfektně zachránila, zabrala zádama, úplně úžasně zachránila tu kombinaci, takže vlastně ten dopad byl úplně čistý. A tady je krásně vidět, jak vlastně úplně z místa, jenom z té levé nohy, jenom z té odrazové nohy skáče trojitého Salchova. A pro toho vlastně může vyjet, není tam žádný záběr horní polovinou těla. Ona opravdu všechnu rotaci a všechen odraz bere pouze a jenom z té odrazové nohy a proto může skočit i v podstatě z místa ten skok a pořád je v tom rovně, stojí v ose. A tady i v těch zpomalených záběrech z těch piruet je vidět, jak jsou jakoby rozházené, není ty polohy jednotlivé, nejsou úplně čisté, tak si myslím, že to její zklamání, které na konci bylo jasně vyjádřeno, tak tentokrát asi nás nepřekvapila, tak jako některé jiné závodnice. Ale nicméně každopádně to byla jízda velmi dobrá a ona je určitě jedna z těch, které si tady mohly sáhnout na ty světové příčky nebo udělat si to renomé pro to mistrovství světa. Takhle je vlastně otázka, jestli vůbec bude nominovaná. Samozřejmě v Rusku ta konkurence je obrovská, takže právě to třetí místo v evropském týmu bude pod největším tlakem. A dokonce ani bronzová medaile asi nemusí být úplně pojistkou. Pogorilá právě v té energii, v té energičnosti, v tom nasazení má největší sílu a je škoda, že ji trošku odložila tuhle svou zbraň v druhé části jízdy, ale ta známka nakonec bude hodně vysoká, 190 bodů, to je na druhou stranu známka, kterou opravdu kromě Rusek zatím žádné Evropanky letos nezískaly, takže zase v tuhle chvilku už bych si troufl říct, že ta medaile je na 99% jasná. To by jedině muselo vybičovat domácí prostředí jednu nebo druhou Švédku, jednu nebo druhou sestru Helgesonovou k životnímu výkonu. Ale hned v zápětí bychom měli vidět jízdu, která nám osvětlí, proč jsme byli třeba trochu přísní k Pogorilé. Jelena Radionovová by nás měla nasměřovat ještě do jiných výšin. Právě tady měla bruslit teď Kira Korpiová, ale bohužel její vystoupení neuvidíme.
tak snad na mistrovství světa se dočkáme. Jelena Radionovová vede po krátkém programu s nevelkým náskokem před Jelizavetou Tuktamyševovou. Čeká nás směs melodií Sergeje Rachmaninova. Trojitý luc s trojitým tulupem. Trojitý flip. Další trojitý luc. Trojitý Rydberger, Euler a trojitý Salchov. Dvojitý Axel. Dvojitý Axel. Dvojitý Rydberger a dvojitý tulup. Sledovali jsme další zázračné dítě ruského krasobruslení. Stejně jako se v loňském roce objevila 16-letá Julia Lipnická, tak letos je to Jelena Radionovová, která
vysoko přeskočí 200 bodovou hranici a dostane se na první místo a skončí nejhůř na druhé příčce s tím, že zlato je teď o něco pravděpodobnější. Já celou dobu přemýšlím, koho ona mi připomíná a připomíná mi strašně moc Oksanu Baju. Takovou tou rozháraností gest, grimasami na ledě a takovým plným nasazením nejenom do skoků, ale i do všech těch ostatních věcí. Ona, když máchne rukou, tak s ní nemáchne jen tak volně, ale opravdu se všemi svaly zaťatými a podívá se tam hlavou a i vlastně takovou tou trošku teatrálností, čímž to rozhodně nemyslím pejorativně nebo s jakoukoliv jaksi zápornou konotací. Ona je sportovně výborně vybavená a tady v těch výjezdech je vždycky vidět, jak má úplně neuvěřitelně napnutou špičku volné nohy, to znamená má celou nohu pod kontrolou, protože pokud má v botě zpevněné chodidlo a prsty, tak samozřejmě má zpevněnou i celou tu nohu, takže ona i ze skoku, které dopadne poměrně špatně, což byla vlastně ta poslední kombinace, tak může skočit aspoň toho dvojitého tulupa, protože ona se tou volnou nohou vytáhne ve výjezdu a pak stačí jenom malá práce té jedoucí nohy, aby si ještě pomohla kolenem. A může jet dál, takže tohle to všechno je úplně, vlastně to je to, co byla Oksana, tak já jenom doufám, že stejně jako i ta Oksana byla to zázračné dítě, které vyletělo jako raketa, ale potom bohužel tedy zmizela do někam velkého propadliště, takže tahle ta dívka dospěje v ženu a vlastně to, co teďko umí, tak bude schopná přetavit ještě i do trošku větší elegance a už to nebude jenom takový živel, ale bude to elegantní živel. Tak to by, myslím, bylo velmi hezké vidět jí za 4 roky v úplně jiné konstelaci jejího i vlastně mentálního i fyzického nasazení. A ten souboj s Lízou Tuktamyševou, která vlastně tímhletím, tou transformací, když to řeknu, tak podivně, tak tím vlastně už prošla, tak to bude asi velmi zajímavý souboj. Jak jsem říkal po krátkém programu, že mě připomínala Lipnickou, tak dnes ne. Přece jenom Lipnická je zjevně úplně jiná povaha, protože takhle bychom ji určitě neviděli. Možná Taru Lipinskou ještě, to byl taky takový typ, jako ta Oksana Bajul, takové ty živly na ledě. Trenérka Ina Gončarenková. ...209,5 bodu. Parádní známka. Vynikající známka o 5,5 bodu víc než na Trofé Bompard v Bordeaux, kde Radionovová vyhrála a kde poprvé v životě přeskočila 200-bodovou hranici. No to je tedy opravdu hodně vysoko nastavená laťka pro Elizavetu Tuktamyševovou. Tuktamyševová letos také 203,5 při finále Grand Prix. Také se může pokusit o podobné zlepšení, ale bude to těžké. No a teď už se začínají naplňovat švédská očekávání. A symbolika toho, že korunní princezna švédská se jmenuje Viktoria a že Viktoria Helgesonová má stejné křestní jméno a že to ještě ke všemu vlastně znamená vítězka. Ta tady určitě má svoje místo. 5. místo po krátkém programu. Teď už vlastně 4. v běžném pořadí. Trojitý Rydberger. A dvojitý Axel v sekvenci. Flip.
Trojitý Salchov s Nezdarem, s rukama na ledě. A pád po trojitém tulupu. Dvojitý Salchov a dvojitý tulup. Dvojitý Jakso. Švédské publikum je vděčné publikum a oceňuje vystoupení Viktorie Helgesonové, které nebylo perfektní, ale nakonec tu nelehkou úlohu zvládla velmi dobře. Přistoupila k tomu pozitivně, nenechala se svázat tím vším, co se kolem dělo. A vlastně i ta největší chyba, ten trojitý tulup, to byla vlastně chyba z lehkosti, ne ze svázanosti, naopak. Tam toho trojitého tulupa si věřila možná až příliš a také tedy pak skončil pádem a s úsměvem pokračovala dál. Ono to tak trošku vypadalo, že vlastně i s úsměvem upadla. Ano. Ale fakt je ten, že ten tlak na Švédy samozřejmě jako v každém domácím prostředí musí být veliký. Ale druhá věc je ta, že i Vicky, i Joši určitě vědí, že na to, aby porazili kteroukoliv z Rusek, by museli předvést výkon z říše snů. A já jsem teďko zvědavá na dopad u toho Flipa, ten teda by podle mého názoru jednoznačně měl být ponížený, pokud ne, jak zase my říkáme v hantýrce o dva háky, tak alespoň o jeden, protože to bylo teda opravdu hodně nedotočené. A řekla bych, že největší rozdíl téhle té jízdy a toho, co jsme viděli předtím, je opravdu v té dynamice a v rychlosti, celkové rychlosti. Ale jinak já mám pro Vicky slabost, mně se hrozně moc líbí, ona je strašně elegantní bruslařka, umí z minima vytěžit maximum, pohne rukou jenom při překládání a je to prostě krásné. Má takovou tu kulturu pohybu, řekla bych,
klasickou až úplně nejklasičtější, takže je mi to docela líto, že se jí to nepovedlo. On ten tulup, tady to bylo vidět, byl i hodně nedotočený. Otázka je samozřejmě, co s tím udělají kolegové. Ale tady možná se bavíme o tom, jestli to vůbec bude stačit na udržení toho čtvrtého místa. Po tom úvodu jízdy jsem si dokonce chviličku mě bleskla hlavou vzpomínka na mistrovství Evropy v Curychu a na vítězství Sary Majerové, samozřejmě v úplně jiné konstelaci, ale ten základní obrys byl stejný, tedy domácí prostředí, velká očekávání, spousty nepovedených minulých závodů a pak přišel ten jeden závod s tou výbornou jízdou. No a Helgesonová 166.39 řadí se na třetí místo, takže ještě nevíme, jestli bude čtvrtá, protože ještě samozřejmě ji může přeskočit její vlastní sestra, ale Švédsko opravdu tu bramborovou medaili mít bude. A víš to opravdu, to je o 25 bodů jinde na to pokusit se zaútočit na Pogorilou. To by museli opravdu jet daleko nad svým osobním rekordem, někde na úrovni toho, co jezdí Rusky, a Rusky jsou někde jinde. A zpátky do souboje o zlatou medaili. Ještě dodám, že předtím to byl muzikál Sunset Boulevard od Andrew Lloyda Webbera. Teď to bude hudba jiného druhu. Nejprve skladba Between Is Weak od dvou nebo tří libanonských DJů, kteří si říkají REG Project. A potom italské disco duo La Bionda. Trojitý Lutz, dvojitý Tulup a dvojitý Rydberger. A trojitý Lutz. Trojitý flip. Trojitý tulup s trojitým tulupem. Trojitý Rydberger. Trojitý Selchov. A dvojitý Axel s rukou nad hlavou. Sekvenci.
Dvojitý axel. Alexej Myšin neskrýval velkou hrdost na Jelizavetu Tuktaviševou a má být na co hrdý. Tak já doufám, že teď už je o té mistrně rozhodnuto. Mně se to strašně líbilo. To byla opravdu nejkomplexnější, nejucelenější jízda technicky. Lepší než její největší konkurentky. Všechny výjezdy vlastně kromě jednoho skoku jeli ty skoky tak, jak rychle do nich vletěla, tak rychle z nich i vyjížděla. Ona je už opravdu vyzrálá bruslařka, bylo vidět, jak ze začátku je opravdu pekelně soustředěná a postupně, přestože se uvolňuje, usmívá, začíná vlastně dávat i ty emoce, dávat jim průchod, tak přesto všechno drží všechnu tu techniku pod perfektní kontrolou. Musím říct, že tohle to byl pro mě prozatímní vrchol, vlastně i když to srovnám s tou kategorií mužů. Tohle to byla opravdové krasobruslení, technicky nesmírně náročné. To je ta úvodní kombinace, ona stojí ve skocích opravdu jak svíčka, je úplně perfektně v ose. Myšinův drill technický tady prostě na ní je strašně vidět. Tady vidíme perfektně odraz, vzpírá se bezvadně přes tu vnější hranu, tam není vůbec žádných pochyb o tom, jestli skáče ze správné nebo nesprávné hrany. To samé tady u toho flipa zase stojí přesně v ose. A k tomu všemu, když přidáme i to, že vlastně si hrála s tou hudbou, bylo vidět, jak si to užívá, byla tuším jedna ze dvou, které zatím dostali čtyřku v krocích a ne, teď koukám, že to vlastně sundali, takže trojku, tak byla vlastně, takže Joši Helgeson byla, pardon, Vicky Helgeson byla zatím jediná, ale každopádně za tu krokovku ona dostala přes, někteří rozhodčí museli dávat i plus dva, což si myslím, že je úplně v pořádku, protože to bylo perfektně s hudbou, takže já pro takovouhle jízdu mám jenom samé superlativy, tohle to je pro mě opravdové krasobruslení. Je to krásné a přitom je to totálně technické bruslení. Jelizaveta Tuktamiševová, která nejdřív vyhrála medaili na seniorském mistrovství Ruska a pak teprve juniorský šampionát, protože ji Alexej Myšin od začátku tlačil do té seniorské soutěže, dokonce kvůli tomu v Rusku nedodržovali mezinárodní všeobecně uznávaná pravidla, to je dodnes tak, že ruský seniorský šampionát je otevřený pro mladší krasobruslařky a dokonce pro Tuktamiševovou byla zařízena výjimka pro Grand Prix, do kterého mohla naskočit o rok dřív. Tehdy to vypadalo, že se opravdu zrodila naprostá hvězda a pak pro změnu to vypadalo, že se to všechno uspěchalo, že to všechno bylo příliš brzy. Ona skákala trojitého axla jako juniorka, jenže pak tedy přišly problémy, propad i po bronzu na mistrovství Evropy v roce 2013, ten naprosto katastrofální loňský rok. A letos je to zase všechno úplně jinak. Potřebuje získat 140,5 bodu. O 4 body se musí zlepšit proti svému maximu, aby byla první, jenže dostává 141 bod a 4 desetiny a Jelizaveta Tuktamiševová je mistryní Evropy. A s touhle volnou jízdou by mezi muži byla šestá. To je co říct.
Moc si to přeju, Líze, protože se to strašně zasloužila a ona určitě tam najela s tím, že je ta největší favoritka a věděla, že se o to první místo bude muset poprat i v rámci vlastně své vlastní reprezentace. Viděli jsme nádherný souboj, opravdu vrchol mistrovství Evropy. Dvě skvělé krasobruslařky předvedly dohromady čtyři naprosto bezchybné programy a v nich pozbírali neuvěřitelné body. Ale úplnou tečku k radosti švédského publika za soutěžním programem přinese Joši Helgesonová. Ruskám se nevyrovná, to jí ale vůbec nikdo nebude zazlívat. Hudba z filmu Sněhurka a lovec. A šestá po krátkém programu, teď po odstoupení Korpiové, průběžně pátá, Joši Helgesonová. Trojitý luc a dvojitý tulup. Trojitý tulup. Trojitý Rydberger. Trojitý tulup a dvojitý tulup. Jednoduchý Salchov. A v sekvenci dvojitý Axi. Jakso.
Tak to nakonec obě sestry zvládly. A budou z toho mít společnou radost, i když tedy medaile z toho nebude ani pro jednu z nich. A nadále tedy jediné dvě ženské medaile budou už ze začátku 30. let z prvního a třetího mistrovství Evropy pro ženy v historii. A od té doby tohle byl nejlepší ženský švédský šampionát. Na domácí půdě, kde jinde. Je to vždycky taková sázka do loterie uspořádat šampionát pro svoje závodníky, protože samozřejmě každý doufá, že je to co nejvíc pozbudí, ale někdy to tak úplně není, někdy to naopak sváže nohy, ale tady určitě se to povedlo a nejenom sestrám Helgesonovým, ale i vlastně Alexandru Majorovovi, takže nebo povedlo ne třeba úplně životní výkonem, ale ani jeden z nich neudělal žádné velké chyby nebo ve smyslu, že by to byla nějaká ostuda nebo propadák. Takže teď je to o tom, jak si to rozdají v rodině u Helgesonu, která z nich bude ta první. Myslím si, že je to docela oříšek, protože já, kdybych tohleto měla rozhodovat, tak vlastně nevím, protože mě ty jízdy přišly takové srovnatelné. Tak jak jsem říkala, mně se víc líbí Viktoria, ale na druhou stranu je fakt, že Joši skočila 2-3, Luci Viktoria, Luca neumí, takže tady opravdu vstupuje to hodnocení subjektivní hodně do hodnocení té jízdy. Ta technická známka u Joši by měla být vyšší, logicky ta technická náročnost byla vyšší, ale jestli to vykompenzuje Viktorii na elegance, to uvidíme asi opravdu až rozhodčí, chtěla jsem říct vytáhnou, ale vlastně nacvakají, naklikají definitivně své známky. Pro Joši to vlastně je životní šampionát, nejenom tedy výsledkově, protože jestli to tak vypadá, že jedna bude čtvrtá, druhá pátá, tak to je pro obě výsledkově, ale i bodově. Nejvyšší hodnocení dosud vlastně v krátkém programu si zlepšila maximum o 0,4, to bylo o nic, ale dnes to vypadá, že to bude o nějakých 10 bodů nahoru a v součtu to bude zase zhruba o 10 bodů. Takže skutečně vynikající výkon v podání Joši Helgesonové na domácím ledě. Viktorie Helgesonová už měla za sebou některé závody, kde se jí tu jedna, tu druhá část povedla špičkově. Zpravidla se jí to nedařilo poskládat obojí najednou. Tady v zásadě víceméně ano, takže i ona opravdu zažila velmi vydařený šampionát. Nakonec se nám mistrovství Evropy rozdělilo na takové tři oddělené soutěže. Nahoře jsme měli mistrovství Ruska, potom mistrovství Švédska a potom mistrovství zbytku. Další rodinný tým. Maminka Helgesonová. Podílí na tréninku obou dvou dcer. 169-07 součet, je to čtvrté místo, poráží svou sestru. Ale myslím, že tady opravdu nebude žádná krev, zlá krev z toho. Asi si vlasy nebudou trhat dneska večer doma. A skoro bych tipnul, že někdo někde už má teď v hlavě myšlenku, že připraví ty dvě medaile, které Švédkám utekly. Vlastně v tom zbytku Evropy Švédsko převálcovalo naprosto suverénně svou konkurenci. Způsobem, který je až překvapující vzhledem k těm minulým výsledkům. Měl to být vrchol švédského šampionátu pro švédské publikum a byl. A nic na tom nemění ani ten 20-bodový odstup za Annou Pogorilou od třetí příčky. O 50 bodech od prvních dvou ani nemluvě. Tukta Miševová s Radionovovou ale si zaslouží ten největší aplaus, tu největší pochvalu. Známky kolem 210 bodů, to zatím v historii dosáhly 4 krasobruslařky. Pouze výš. Kimová, Sotníkovová a Kostnerová a Mao Asadová. Eliška Březinová na 15. místě, tam můžeme zalitovat štědrosti rozhodčích pro Švýcarku. Ale i tak to 15. místo je dobrý výsledek, víc než dobrý.
a velmi slibný před mistrovstvím světa. Už se chystá opět to ledové království pro slavnostní vyhlášení vítězů. Tentokrát to bude ta ruská trikolora ve třech provedeních vedle sebe. Naposledy se to stalo v roce 2002 v Lozan. Tehdy u toho ještě byly Butyrská se Sluckou a doplnila je Viktoria Volčkovová. A tohle trio tehdy vládlo 4 roky za sebou. Tentokrát trochu delší čekání na to, kdy se objeví nová šampionka na rozhovor. Nebo se hledá někdo na překlad? Chvilka mi to vypadalo, že švédský šampionát nechává švédské publikum v klidu, že pouze opravdoví fanoušci si nacházejí cestu do hlediště, ale dnešek je pravým opakem a myslím si, že ještě zítřejší exhibice ukáže zaplněnou stockholmskou halu. A už se můžeme těšit na vystoupení těch nejlepších. Ještě zítra přijde předtím soutěž sportovních dvojic, která také slibuje zajímavou podívanou. A teď už from Russia, which shall say congratulations to Elizaveta, gratulace Elizavetě Tuktamyševové. Hello. Congratulations. Can you feel? Can you tell us how you feel inside? Můžete nám říct, jak se teď cítíte? Чувство потрясающе. Я очень довольна выступлением. Я очень счастлива. Это, наверное, один из самых счастливых моментов в жизни сейчас мне. I'm very happy with my skating. Ano, je velmi spokojená se svým vynikajícím vystoupením a je to jeden z nejšťastnějších dnů jejího života, říkala Elizaveta. Takže jsme opravdu čekali na tlumočníka. And you were 3 very good Russian skaters. How tough was it? Tři vynikající ruské krasobruslařky, jaké to bylo těžké? Ну, короткая прошла довольно легко, а произвольную я не смотрела и не слышала абсолютно оценки, и моя задача была только сделать то, что я умею. И я справилась с ней, и спасибо большое публике, вы так хорошо поддерживаете. Правда, спасибо большое. The short program was easier, but today I wasn't paying any attention about the marks or how the others were. Elizaveta říkala, že brustila volnou jízdu docela lehce a že dostala za úkol nedívat se na známky, odjet to, co umí, a tohle zadání přesně splnila. A poděkovala také za podporu publiku, díky kterému to bylo mnohem jednodušší. Byl to báječný návrat, co na to řeknete? Já poněla, že nikdy nelze zdávat se. Nužno bárat se do konce, jestli už uchodit, to tolko na samé vršině. No nikak ne, když u tebe provalný sezon. Proto nezdávajte se nikdy. Tak, to řekla hezky Elizaveta, že se naučila, že se nikdy nesmí vzdávat, že vždycky musí bojovat až do konce, že není správné odejít po neúspěšné sezóně, ale je potřeba odejít na vrcholu. A tak vzkaz pro ostatní, opravdu nikdy se nevzdávejte. Co to znamená pro pokračování sezóny? No, já думаю, my si jezdíme v Germánii ještě na střevnování. И у нас будет еще чемпионат мира. Все спокойно, все по плану. Поэтому надеюсь, что закончу сезон тоже с успешным выступлением. Elizaveta ještě se chystá na německé závody, potom na mistrovství světa. Zkrátka v klidu pojedeme podle plánu a doufáme, že zakončíme sezonu tak jako teď. Thank you so much. Bye.
byla Elizaveta Tuktamišehová. Je to jeden veliký krasobruslařský příběh, který se dnes rozepsal nebo připsal další kapitolu. Uvidíme, jak bude pokračovat dál. Ono v tom ženském krasobrusle je to teď opravdu velmi napínavé pokaždé, protože se vždycky může objevit zase nová Lipnická, nová Radionovová a v Rusku určitě takovýhle děvčátek, kterým je ještě letos 13 hromada, které se objeví v předolympijskou sezónou, ke které by určitě Tuktamišehová chtěla zamířit a zacílit svou přípravu. Jenže to je ještě strašně daleko. Navíc v Rusku vždycky hraje roli i nějaká ta vnitřní politika, tam člověk vlastně dopředu nikdy neví. A oni právě proto, že mají takovou základnu a tolik dobrých, nejenom děvčat, tak nikdy vlastně nikdo neví, kam vlastně oni míří, protože my známe jenom ty, které oni nám ukážou. A nevíme, co se schovává, takže celý svět vlastně vždycky čeká, koho vytáhnou, kdo neznámý přijde. A nakonec vlastně ta obsada nebo ta nominace na ty špičkové závody může být úplně jiná, naprosto nečekaná, ale pořád jsou to vždycky ta nejlepší nebo momentálně nejlepší děvčata, která oni mají k dispozici. A oni prostě do toho pytliku s těma dívkama mohou sahnout a vytáhnout v podstatě kteroukoliv. Jasné je jedno, Alexej Myšin na Tuktamišehovou sází. Je to vidět z toho, že spolu vydrželi bez jakýchkoliv pochybností i po té loňské sezóně, kdy všichni opravdu Tuktamišehovou zatratili, kdy to vypadalo, že se Myšin soustředí na práci s Pluščenkem a dalšími, ale v žádném případě se ukázalo, že neodložil Tuktamišehovou někam do starého železa a naopak postavil na ní letošní rok. A byla to dobrá volba a z toho odvozuji, že Tuktamišehovou si opravdu podrží tak dlouho, jak to půjde, navzdory všem nepřízním osudu a škarohlídům. Tak Myšin je veliký strateg, on nepřemýšlí na jednu sezonu dopředu a pracuje s těmi závodníky, což ten ženě je přesně ten případ. On se s nimi snaží pracovat z toho dlouhodobého hlediska a ne vsadit na jednu sezónu. Prostě on ví, jestli jí tak dobře zná, jako jí zná, tak ví, jestli má na to i mentálně, aby vydržela tu další práci. Elizaveta Tuktamišehová se stává mistryní Evropy. Rusko získává druhé zlato v řadě za sebou na evropském šampionátu v kategorii žen, ale je to úplně jiné zlato než loni, kde ho vybojovala mladička Lipnická před další mladou krasobruslařkou Sotnikovovou. Tentokrát to byla ruská elegance. Tvoa och silvermedaljör. Second and winner of the silver medal. From Russia, stříbro a bronz, to jsou naopak mladé závodnice. Jelena Radionovová a Anna Pogorila a ani o jejich umístěních není vůbec žádných pochyb. A myslím si, že dnes opravdu mohou být všichni rádi, že pravidla Mezinárodní bruslařské unie umožňují pouze start tří závodnic z jedné země. Protože jinak, jak se ukázalo, Rusky se opravdu připravili skvěle na letošní rok. A bylo by to hodně kruté ke zbytku Evropy. No, už i takhle. Anna Pogorila a její bronz. Její první medaile v první seniorské sezóně. No, uvidíme, jak to tedy bude s její nominací dál. Bronz má ho s náskokem, ale v Rusku jsou další čekatelky. Konec konců na letošní mistrovství Ruska dokonce byla až čtvrtá
Ale jak vidíme, Medvěděvová je ještě juniorka, ta má jiný plán aktuálně. Mistrovství světa juniorů. Takže ještě medaile zlatá na krk, vítězky, kterou předá sám Ottavio Cinquanta, a už se budeme loučit s pozvánkou na zítřejší vysílání. Zítra mistrovství světa v cyklokrosu zasáhne do krasobruslařského programu. Takže pokud chcete vidět více krasobruslení, tak sledujte na webu od 11.35 a tak pak ten vrchol, se kterým se připojí právě program ČT Sport hned po skončení závodu. Tady u nás doma cyklokrosového. Ruskám gratulujeme, gratulujeme Švédkám, gratulujeme Elišce Březinové a těšíme se na sportovní dvojice. Díky a naschledanou zítra. Naschledanou. Blommorna delas ut av Katarina Henriksson, Svenska konsthoppningsförbundets ordförande. The flowers are awarded by Miss Katarina Henriksson, president...